Super, tak já tě nebudu víc zdržovat, poděkuji za rozhovor a díky moc, díky moc. Čau, já bych tě rád požádal, představili se s divákům. Já mám jmenuji se Vojta Koritenský. Super, pak bych se chtěl zeptat, jaký jsou tvoje úspěchy teďka, co jsi měl. Teďka? Fuck the police coming straight from the underground. A young